Pletení čepičky pro miminko je krásný způsob, jak vyjádřit lásku a péči o nejmenší členy naší rodiny. Čepička nejenže chrání miminko před chladem, ale také je roztomilým doplňkem. Zde je jednoduchý návod na pletení čepičky pro novorozence. Na čepičku jsem použila pletací jehlice číslo 4. Čepičku si můžete také ozdobit nějakou aplikací, vyšíváním nebo přidáním roztomilých knoflíčků nebo mašliček. Ujistěte se však, že všechny dekorace jsou pevně připevněny, aby nedošlo k jejich odtržení, což by mohlo představovat pro miminko nebezpečí. Tento návod je základem, který můžete dále upravovat podle vlastních představ a potřeb. Vybraná vlna a barva může čepičku úplně proměnit. Šňurečky na zavazování jsem ukroutila a použila jsem silikonové koncovky. Na jehlice číslo 4 si nahodím 59 ok. Pokračovat budu pružným lemem, jedno oko hladce, jedno obratce. Krajové oko sejmu. A krajové oko pletu vždy obratce. Pokračuju pružným vzorem a pletu tak, jak se oka jeví. Nad hladce hladce, nad obratce obratce. Krajové oko vždycky sejmu. A pokračuju v pletení pružného vzoru do výšky 2,5 cm. Mám upleteno 2,5 cm pružného kraje a dále budu pokračovat 8 cm lícovým žerzejem. Takže budu plést z lícové strany všechna oka hladce a z rubové strany všechna oka obratce. Krajové oko vždycky sejmu. A pletu všechna oka hladce. Pokračuju hladce až do konce řady. Krajové oko pletu obratce. Z rubové strany pletu všechna oka obratce. Krajové snímám. A poslední krajové oko pletu obratce. Lícovým žerzejem pletu do výšky 8 cm. Mám upleteno 8 cm lícového žerzeje. Práci si rozdělím na tři části. 20 ok z jedné strany, 20 ok z druhé strany a 19 ok uprostřed na zadní díl. Pokračovat teď budu na tom zadním díle, kde mám těch 19 ok. Plést začínám z rubové strany.
Marker si přesunu a pokračuju na 19 očkách a nedopletu jedno oko před markerem. Marker si můžu dát pryč. A poslední oko z 19 a první z 20 si spletu obratce. Pokračovat budu zase po zadním díle. Krajové oko sejmu. Pokračuju hladce. A nedopletu zase jedno oko před markerem. Dopletu jedno oko, marker už nebudu potřebovat a tahle dvě oka spletu hladce a práci zase otočím. Pokračuju po rubové straně, krajové oko sejmu a pletu obratce. A zase poslední oko z prostřední části a první oko z krajové části spletu na rubové straně obratce. Práci otočím. Krajové oko sejmu a pletu hladce. Poslední oko prostředního dílu a první oko krajního dílu spletu hladce. A tímto způsobem budu pokračovat až do doby, kdy mi na pravé straně zůstane 10 ok. Na pravé straně mám 10 ok, uprostřed 19 a na levé straně 11. Teď budu ubírat v každé lícové řadě ještě navíc tady na zadním díle čepičky. Krajové oko sejmu a tahle dvě spletu dohromady hladce. Pokračuju do konce, kde na zadním díle čepičky nedopletu 3 oka. Dvě oka zase spletu dohromady.
poslední s prvním také spletu dohromady. Takto ujímat oka budu jen v lícových řadách. V rubových řadách budu pokračovat stejně jako předtím. Krajové oko sejmu. Pletu do konce řady zadního dílu. Tady splétám oka obvyklým způsobem. Poslední a první spletu obratce. Z lícové strany zase budu splétat dvě oka navíc. Krajové oko sejmu. Dvě oka spletu dohromady. Pokračuju na konec řady a nedopletu tři oka. Spletu dvě a poslední s prvním spletu dohromady hladce. V rubové řadě pokračuju bez ujímání navíc. Dopletu do konce řady na zadním díle a spletu poslední s prvním okem obratce. V lícové řadě zase budu splétat oka navíc. Krajové sejmu, dvě oka spletu a pokračuju na konec, kde nedopletu zase tři oka. A tímto způsobem budu pokračovat, dokud mi na jehlicích nezůstane celkem 9 ok. Takže navíc ujímám jenom v lícových řadách. V rubových ujímám obvyklým způsobem. Pletu do té doby, dokud nebudu mít na jehlicích 9 ok. Zadní díl mám dopletený. Teď si z každé strany nabereme oka. Poslední si tady ještě naberu z prvního očka. A mně to vyšlo 2, 4, 6, 8, 9. Mně vyšlo nabrat 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ok. Pokračovat budu pružným vzorem. Krajové okosy sejmu a pletu pružným vzorem. Obratce, hladce, obratce, hladce. Teď si naberu oka z druhé strany
A beru si tady zase jedno oko. A budu pokračovat pletením pružného vzoru. A poslední krajové oko pletu obratce. Obratce se otočím. Pokračuju v pletení pružného vzoru. Krajové oko sejmu. A pletu, jak se oka jeví. Nad hladce, hladce, nad obratce, obratce. Pružný vzor budu plést do výšky 2,5 cm. Pružný lán mám hotový a teď už si jenom ukončím. Ukončím si úplně jednoduchým způsobem. Dvě oka spletu. Vrátím zpět na jehlici. Dvě oka spletu hladce. Vrátím zpátky na jehlici. Dvě oka spletu hladce. Oko vrátím zpět. Dvě oka spletu. Vrátím zpět. A tímto způsobem si čepičku ukončím. Čepička je hotová. Teď si jenom začistím nitky. A udělám si šňůrky na vázání.